Kurwęcy! Zasrani! Kurweni! Kurwy! Kurweni! Zasrani! Kurwęcy! Kurwy! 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 Táhni s tým do prdele, táhni s tým do prdele, mě nikdo tady filmovat nebude, nebo ti to rozkopnu. Věž do hajzlu, ty kurvo jebna. Já jsem vám nedovolil, abyste tady filmovali. Na Krajské národní výbor, chlopky jedny, dáte to nebo to nedáte, tam mě pojďte prdel. Kurvy jedny vyhoněný. To jste málo nažrali, prdele máte jak štyřský valachy. Chlopky jedny nenažraný. Prdel mě můžete políbit. Kurvy jedny vyhoděny. Žerete, kudy chodíte. Nestydíte se i o holí. Člověk na o holí a manžel chodí s krabicema. Ještě chtějí přispívat na psy. Zhle vám, hamany, zavři čumák, ty stará krávo. Dali si prdel. A zakoukej, ty pizdo. Neboj se, tady se ani už je pryč. Jděte na psychiatristu, ještě se léčit. Jděte se léčit. Pane, známo, já jsem vystudoval dvě vysoké školy a vy jste blbá od jakýho, jo? Neberte to! Teta! Tu sa to nerobí. Tu sa to nerobí? Nie. Prečo? Nie to sa to má. Prečo sa to nesmie, teta? No to rozbijete, ti kočky. Ale nerozbijeme. Teta. Nevykrikuj mi tam. No. Neprikrikuj. Elege blege. Tak ty figu, ty ma rozbijem. Tak díky bá, díky bá. Ale však to sa rozbíjate. No ty tam môžeš posnívať tvoje materiály, ale ne mne. Lege blege. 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 Lege. Dobrý deň. Jak sa máte? Ja si jednu rýchle nechápe. I odjebek. Dobrami, to plaví. No, no. Sorry, tak se nejak myslí do tyhle společnosti, no, tak, tak jděte do Indie, jděte do Indie, no ne, vraťte se po těch cestách do Indie, no tak, a máte hrozný nohy, když jste přišli z té Indie, tak... Dobrý, ale my se s váma bavit nechceme. Já nejsem taky močený, já jen komunikuju. Tam to někdo? Dovolil ti to někdo? Dovolil ti to někdo? Dovolil ti někdo, abys mě filmoval, ty kurvo jedna? Aj zlovy! 70, ta Rusika vám drží, vole. 70, já jsem myslel, že 105. 105, vole. Zavři ten barák, to je smrad jak svině, ale. Kurva, to je síla, vole. Co si řekl, vole? Jsi hluché, nebo co to musím tedy krát opakovat? Jsi ohnuté, vole. Kurva, ty jsi ohnuté, hrbaté, jak ti tady napadáš, vole. Kudy s tím bývat zaligrovali všetci? Opatrně mluv a plynule, nebo tě šlehne, kurva. Plynule a plynule. Neboj se, já mám postaráno. Ano? Takový svině vydržají do 150. Já třeba nezapomůžu o tom těch mory. Jsme tu cigany. A ne, já si neříkám, ona se proti mě. Hej, ty si jo. Poslouchej mě, ty mě nezder. Já nejsem, aby se mě tam. Aby jsme šli do Indie, my vás taky ne. A ty jdi do Indie normálně. Já chci to pít, moje chyt, mory. Vy jste malá skupina v téhle republice. Ano, země. Já nejsem gáčo. Já jsem všechny jako dnes. Jenom plnáru, to bylo.
Ne pucerate, ne pucerate. Ja ne pru. Jedem da. Ne pru. Kurva ty. Je znovu někdo srátej bude. Dejte toho, kurva. Koukej, zbízejte mu ti tu kameru rozšvíjat. Hovado. Můžeš to sebrat a můžeš jít pryč. Seber se a bude jít moc rád. Protože by to vadí, no jasně, seber se a děj. Já se to nebudu poslouchat, seber se to. Seber se to a když se to vadí, řekne, seber se to a děj. Co tady vůbec děláte v tom státě? Proč jste neemigrovali do Ruska nebo do toho na Kubu? Váš názor mě nezajímá. A co, no můj... Váš názor mě nezajímá, jděte někam, ano? Co, kam mám jít? Tady pracujeme, omlouvám se. No co, natáčíte? Idiota, do televize. Pane šéf, je demokracie, jestli že je demokracie a i komunisté mají právo na nás. A jak to, že jsem tam nemohl já do televize za něj? Co mi na to řeknete? A vy jste tam chtěl... No chtěl jsem tam jít, no, mě tam nepustili vůbec. A co jste tam chtěl říkat? No, že jsou to čurci, ne, že mají vyset tyhle ty elit, a ne, co tady vůbec... No, užívat vulgarismu. No, ty máš no, ty. Komunisto za vole. Skurvený, vole. Šmejde, vole. Napálím tě, ty kanále, jeden komunistický, prašivej, vole. A vy čurci, vy běžte taky pryč, vole. Vy nemáte o co fotit, ty. No, jen si mi nafot, vidně. Když přetáhnu, tak sakra!